Čau, mé jméno Lutra, jsem dneska je tu Brawl Stars video, ve které se vás budu snažit naštvat. Takže pokud máte fakt dobrou náladu, tak po tomhle videu fakt nebudete mít jako. A pokud se ti dnešní video bude dobit, tak zase můžete mě hodit like, taky odběr zvonečkem, já vám neuši žádná další videjka. Je to zrma, fakt ti neudou žádné další videjka. A jo, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, jsme tady krásně, jsme tady u Brawl Stars a úplně první, co tady uděláme, tak vidíte, že jsem na svým druhém účtě Samuel 2.0 a v tomhle videu bych vás s váma chtěl zahrát pár tady questíků, ale úplně první, co musím udělat, tak musím rerollnout pár tady questů, co se mi tady moc nelíbí a já jsem trošku přemýšlel, před kamerou jsem samozřejmě přemýšlel a tady ty questy jsou prostě lehké, jako vynout pár battlů s Coltem je docela lehký, takže jsem se rozhodl, že tady chci rerollnout tady toho squeaka, protože jako ten win je docela těžký a taky ten quest je na jeden den, takže to musím rerollnout, ok, Rosa je lepší. OK, to je dobrý. Tohle nejde, ach jo, já jsem chtěl to damage prostě rerollnout. Proč to nejde? Tak tady ten reroll asi necháme. Další, co jsem se asi chtěl rozhodnout s váma, je protože mám 50 gemů a já vůbec nevím, co s tím chci dělat. Tak proto si tady chci něco naupgradeovat a mám strašně málo coinů, úplně jako mám prostě nedostatek. Tak jsem se rozhodl, že si koupíme za 20 gemů krásných 150 coinů. To si myslím, že hodně se vyplatí, 150 coinů je hodně důležitý. Tyjo, tohle dělám brostarskou pro životě. A taky jsem se rozhodl, že mám ještě dalších 30 gemů a to chci se utratit tady do dalšího týru, protože 50 tokenů, to je taky hodně těžký, já jsem zjistil, že za kameru, že jsem úplný loser, tak si asi za těch 30 gemů koupíme nový týr, protože to se taky asi vyplatí. Taky máme nový shop, tak se ještě tady něco vybereme, pozor, asi, ne, počkej, to jsem zapomněl, ne, jo, aha, sorry, jo, já potřebuji coiny, já se nemám trefit. Hej, jo, dobrý, mám 15 coinů, dobrý, pohoda. Tady bych si ještě chtěl co vybrat, asi si vybereme kredity, že dám, vezmeme tady tohle, jo, sorry, toto umělám. 10 gemů, ok, a tady 660 coinů, ok, pohoda. Můžeme něco upgradeovat, ale asi chci upgradeovat Nitu, Nita je za mě fakt dobrá brawlerka, tak asi jdu upgradeovat, no. Dobrý, upgradeoval jsem. Dobrý, pohoda. Do tohle video bych si chtěl zahrát sešli, protože s ním mám nějaký quest. Mám tady vynout 8 her. Asi ten nejlehčí quest, co tady ze všech může být. Takže asi si jdeme tady dát solo showdowny a pojďme se zahrát sešli. Tak jo, jsme v krásné hře. A pojďme se asi první, co uděláme, tak půjdeme tady krásně na čestku. Někde jsem viděl na YouTube, že úplně nejlepší je střelit takhle jako takhle z dálky, takže jdeme zničit tu čestku. Dobrý, zničili jsme čestku, jsme zničili další, ale pozor, to už mi zničila, ach jo, co teď mám dělat, já jsem zabil, dobrý, tohle nebylo v plánu. Tak já jdu teda někam hledat, pozor, je tady někdo, jo, je tady někdo, já jsem typl, ach jo, tak to je škoda. Tak já jsem se rozhodl, že asi sešli moc neumím, tak radši si vezmeme Edgara a myslím, že Edgar bude o dost lepší na tom. Tak, jsme krásně ve hře, pojďme teda rychle na nějakou čestku. Hej, proč nejde Dimi, hej, Brostas. Aha, to je nějaký zabugovaný. Aha, chápu. Jo, dobrý, už. Já tě potřebuji trefit, hej. Česi. Ach jo, to jsem zase prohrál. To je nejhorší hra. Tady máme 95 kreditů, OK. A jo, máme novýho brawlera. Super, máme Jesse, super. Co si teď máme vybrat? Já nechci Dynamika. Tak si asi vezmeme Mac, to si myslím, že bude o dost lepší, jo. To, zatím se mi nedařilo, teď vám ukážu, že umím fakt dobře hrát v Brawl Stars. Tak jo, jdeme asi první zničit nějakou tu čestku, ale ne, já potřebuji radši budeme první na Pilgrima, protože myslím, že asi je lepší na pro začátek někoho zabíjet, než abych šel na čestku. A ne, já zase prohrál, ach jo. Tak budeme za Gaze, hej, teď už fakt chci jako vyhrát, hej, já už nevím, jako co mám dělat. Tak jo, první asi půjdeme tady na tuhle čestku, tak já ji chci zničit. Ne, to je zase za hru. Hej, víte co, showdown je fakt strašný, vezmeme game grab jako, to je o dost lepší game mod, tak jo, půjdeme tady. Ne, proč to nejde? Jo, dobrý, už jsem se trefil, nemám někoho trefit, já potřebuji trefit toho Boa, tak, ne, já jsem zase chcípil. Pozor, tady je Jackie, pozor, já musím trefit a pomoc, tref se, ach jo, proč to nejde, já ho tady zabiju. Hej, proč to nezabíjí? To by mělo zabíjet. Už ho skoro zabijím, pozor. Už skoro, mrtvej. Mám málo životu, hej, já vím, že mám málo životu. Ach jo, zase se chcípl. Pomoc, ach jo, já jsem zase chcípl. Já se musím tady dostat k tomu člověku, takže já radši budu tady tím keřem. A musíme fakt tajně, jo. A ne, oni už vyhrávají, tak musím, tady pozor, já musím takhle. Jo, tady je, někdo. Hej, já tě chci, hej. Hej, já netrfím.
Já už zase potaj, jo, musím tady teukeře. A tady pozor, a teď už to nečekají, a teď ho zabiju. A jo, tak se zase prohrál. Ach jo, tak to asi jako nic, tak to asi gamegram nebudeme dávat. Víte co, jak tady mám způsobně malý pavru, tak budeme zase upgradeovat další brawlery, jo. Takže já je teď jdu upgradeovat. Pozor, už. Už je skoro na maxu. Dobrý, je na max. Dobrý. Pozor, já si ještě vezmu tady nějaký ten player ikon. Asi tady bude dobrý tohle, pak asi budu chtít. Jo, tohle to je dobrý a tady. Proč nejde? Jo, aha, tak to je o 10. levelu. Vezmeme asi opoka teďko, jo. Teď vezmeme opoka, jdeme Brawl Ball. Půjdeme je rozdrtit, jo, jak plenky. Tak jo, jsme krásně ve hře. Pojďme tady krásně dát emoji hezky. A pojďme trefit, no, takže jo, takže takhle krásně. Pojď. Tak, pojď, škoda, to jsem chcípl. Máme krásně balón a vždycky mi spoustu spolužáků říkalo, že to mám dávat takhle dolů a pak prostě budu dávat góly, takže koukejte takhle. Ne, proč nejde? Hej, proč dává pryč, ten teammate je fakt mental, já tady je zabiju, už jsem je zabil. Tak, já tě trfím. Ach jo, to si dali na vlastňáka, to je fakt strašný ty teammate. Já je fakt nemám rád. Pozor, já tě healnu, dobrý. Já jsem zjistil, že to asi healuje, ale jo, vyhráli jsme. Tak jo, já si zahraju Gamegrab, to asi bude poslední hra v dnešním videu. Já doufám, že se vám líbí tenhle gameplay, protože za mě je fakt jako, teď já mám tolik vinu, že reálně já dneska dopušu možná těch 1000 poárků. Ale jo, krásně máme tady Eve a pojďme tady krásně zabít, jo. Pozor, já jsem se zase netrefil, ach jo, já jsem se zase netrefil. Ne, pozor, to bylo uprostřed, ne, pomoc. Ach jo, ne, škoda. Tak, ne, ty jsi mi to ukradl, ach jo. Máme ultinu a ultina se vždycky má dávat takhle vepředu. A prostě teď ty teammate to můžou rozbít, takže to v podstatě bude dobrý. Prostě je to zdrží, chápeme se. Zdrží je to a pak je to o dost výhodnější. Takže, tak pozor, já je tady krásně zabiju. Tak, zabiju je. Ach jo, ne, my máme 9 gemů. Pojď, já vás trefím, hej. Já vás trefím. Normálně, co si můžu si myslet ty teammate, kámo. Já ukázím hru, sorry. Ale jo, 4, 3, 2, 1 a pro výhra. A nakonec si tady vezmeme tady novej game mode, ten si chci teďko zvolit, protože, hej. Aha, tak to nejde. To je pro dnešní video všechno, dnešní video je takový hodně random, ale doufám, že se vám dnešní video líbilo a doufám, že se vám hodně zkazil náladu, tak napište to nějak do komentářů. Tak jo, měj se krásně, u dalšího videa, čus!